Lidi, koukejte, co umí ten záchod, jako někam, já tam stojím mezi těma dveřma a tak trochu jsem to posrala, no. Můžeš. Ten záchod čůra! Tak jo, teď jdu já. Dej si odstup. Jo, radši. 3, 2, 1. Kamo, ty jsi papa. Really? Ty vole. Tady, kámo, Nožička. lidi, ale vy to možná neuvidíte, ale tady je prostě taková louže. A tady byla úplně takhle. Počkej. A kurňa. Pojď sem.